Stavební práce naplno běží v centru města, kde byl v druhé polovině května zrušen koridor pro pěší, vedoucí téměř středem stavby. Nyní lidé mohou využít náhradní trasu po chodníku na ulici Štefánikově směrem k Tatrovance a dále k základní škole doktorky Milady Horákové. Pro osoby se zdravotním postižením a maminky z Kočárky je u schodiště vedle Tatrovanky vybudována rampa. Cukrárna Riminy, prodejna Sekáč a další provozovny jsou přístupné z ulice Štefánikovy, zachována zůstala spodní část s přístupy k obchodům Pepko a papírnictví a chodník vedoucí podél kulturního domu k základní škole. V posledním měsíci se na stavbě pracuje například na přípravě území pro budování zpevněných ploch, ukládání kabelů pro veřejné osvětlení nebo na finalizaci vtokové a výtokové části zatrubnění Kopřivničky. Zájem kolem jdoucích vyvolává zejména 15 metrů dlouhá a téměř 4 metry hluboká jáma před prodejnou Pepko. Jedná se o jednu ze dvou retenčních nádrží, které poslouží k zachytávání dešťových vod, regulaci jejich odtoku do Kopřivničky a zavlažování zeleně. Druhá retenční nádrž vzniká pod Zelným trhem. Ta však nebude sloužit k zavlažování, ale pouze k regulaci průtoku. Nádrž je vybudována z plastových akumulačních boxů, které jsou seskládány do požadovaného objemu a následně budou uzavřeny hydroizolací. Celkem mohou nádrže pojmout téměř 200 metrů krychlových vody. Při normálních srážkách pokryje navržená kapacita nádrže potřebu zavlažování na jeden měsíc. V případě nedostatečných srážek bude potřebná voda na zálivku doplněna z veřejného vodovodu. Naopak v případě vyšších srážek budou přebytečné vody odvedeny do Kopřivničky. Práce podél obchodních domů, včetně současné hlavní pěší zóny, kde má být v září umístěna socha Emila Zátopka, se v další etapě přesunou k objektu Tatrovanky a poslední etapa bude řešit území stávajícího parkoviště pod Zelným trhem a navazující travnaté plochy mezi kulturním domem a Tatrovankou. Současně s tím bude také kompletně osázen mobiliář a budou provedeny konečné úpravy zeleně. Nové centrum by mělo Kopřivničanům plně sloužit na začátku letních prázdnin příštího roku.